Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Schmidtmajerová. Anna Schmidtmajerová je nejen herečka, ale taky artistka. A ještě další kuriozita je, že nedávno dostala cenu za roli v reklamě, vlastně, nebo za herecký výkon v reklamě. Ale Anička je skutečně artistka i herečka, což je poměrně neobvyklý. Myslíte? No myslím, no tak to můžete popsat. Jako, vy myslíte, že nejste artistka vlastně? No, já vlastně ani pořádně nevím. Já jsem chodila na DAMU a tak nějak jsem se potkala s Rostou Novákem, který hrál s mojí mámou, a tak jsme se jako poznali a říkali jsme si, co za divadlo, jaký druh divadla nás zajímá, a tak jako jsme si oba dva říkali, že bychom si trošku chtěli šáhnout na ten nový cirkus. A já jsem se pak nějak začala ty věci učit a nějak se to stalo. No dobře, ale tak je to jak dlouho? Kolik let to děláte? Asi 8 let. 8 let? Hmm. No a do toho je to velmi riskantní ještě, že jo? To jo. Tam jako se přizabít není problém? Není. No ne, vám se stalo něco takového? Jo, jo, to už je taková docela provařená historka. Já jsem právě na druhém představení Up and Down, do kterého jsme se vlastně učili všechny disciplíny od začátku, tak tam se mi na veřejný generálce stalo, že jsem vlastně při obyčejném přeletu přelítla žíněnku a dopadla jsem na kotníky, tak jsem si jako zkroutila a měla jsem pak takový vyndavací kotník. No ne, ale přitom hrajete i v Činoherním divadle. Ano. Že jo? No já kdybych asi hrála jenom v Laputice a dělala jenom tyhle ty šílené věci, tak mě by asi brzo hráblo. No to chápu, ale na druhou stranu, ono zase, to, že jste schopná to vůbec dělat, je docela obdivuhodný, protože většina činoherních hereček nic takového ani neskusí. No já jsem vlastně asi k tomu přičichla taky tím dílem, že jsem od malinka byla sportovec, já jsem dělala závodně akvabely, neboli synchronizované plavání. Jsem čeče, vy jste dělala synchronizované plavání? No, dlouho docela, takže potom já jsem vlastně asi tak nějak podvědomě hledala nějakou kompenzaci a... A to mě zajímá, to synchronizované plavání, to by se jako pod vodou držíte za ruce tam třeba? No, my se úplně nedržíme za ruce, protože ty ruce používáme k tomu, aby jsme byli vysoko, případně když máme nohy nahoře teda. Když máte nohy nahoře, ano. No a jak si tam dáte pokyn teď, jako zahejbáme doleva nebo? No to my vlastně máme jako hodně secvičený, my máme celou tu muziku napočítanou a když teda najedeme na muziku a třeba jenom trénujeme, tak nám trenérka ťuká do schůdku, to milujou všichni na bazéně, jakoby veřejnost, že dobře se furt tříská do schůdku. A na ty přesné doby my máme přesné pohyby a tak se tak jako... Sluneme. Čili vy jste pod vodou. Ano. A ona? Přesně. To je veškerá vaše muzika. Někdy i křičí. Ne, na závodech se pak normálně jede na muziku, která je napočítaná, ale když... tu slyšíte pak tu... Ano, my máme podvodní reproduktor. Vy tam máte repra? Na mě vždycky to fascinuje, jak se vynořujou už ty akvabely a pak se zase... A tak synchronně právě, že jsem si představil, jak se pod vodou jako na sebe dívají, dají si pokyn teď. A vymrštějí se jako... Když si jako musíme vyloženě my pod vodou dát pokyn, tak na sebe jakoby pískáme. Ono vlastně ten zvuk se pod tou vodou nese dobře, takže... Jak jsi jako vlastně... delfíni vlastně. No. Takže vy se chováte... Takhle děláte? No to je, když je delfín okolo, jak se k vám připojí, ne? A začne taky. A vy mu počítáte, ne, blbou, ne, takhle musí... Špatně ta ploute. A vy si takhle kvíkáte tam? No, někdy jo. Jako kvíkáte jedna na druhou, nebo? No, jedna kvíká na všechny. Jo, jedna dává jako pokyny. To je většinou už zvolená nějaká adeptka, která jakoby to má zhruba na povel, nebo ví, jak se chovat, když třeba vypne muzika, nebo tak. A prosím vás, tady, když byla Laputika nedávno, a vy jste tu byla taky, že jo? Tak ano. To jak se skáče na tom strašným prkně. Ono to vypadá jako, že takový prkínko, je to něco strašného. No, já už si to dneska užívám teda. Jo. Jako ono je to nebezpečný, ale vlastně, když víte co a jak na to, tak ono zase na druhou stranu v tom vzduchu je to hrozně příjemný. V tom vzduchu. Jo, to věřím. Když už jako jste nahoře, že jsem to je nahoře, fajn. No. A než teda člověk dorazí dolů, pak nikdy neví.
kam přesně, no. Co bude dole. No. Ale já na to koukám, mně to přišlo úplně ďábelský, ještě s tím, jak se tam prostřídáváte a tak dále. Ale dobře, když už to takhle umíte, je to efektní, je to krásný, ale co ten nácvik? To bolí. Jo? Hmm. Tak, vy jste jinak kromě toho, kromě Laputiky, hrajete to, hrála jste i v normálním seriálu, nebo hrajete v normálních jaksi rolích hereckých, takže o to větší je ta vaše výbava, to by se dalo dobře využít, ne? Že byste hrála nějakou roli, kde byste mohla hrát trošku akrobatku. No jo, já jsem si tak jako říkala, že to, že by bylo fajn být jako herečka s benefitama. Že no, bych mohla něco umět třeba no, krom no toho. No to jste herečka s benefitama. No tak jako teď vám dali cenu za herečku nebo herectví v reklamě, ale to já myslím, že začátek teprve. No, no tak herečka s benefitama jste, vy jste schopná tady, co jsem viděl, dělat nebývalý věci. Nebo vy umíte takovýto spouštění se potom laně, ne? Ano, to taky. Že jo? No, nebo já takhle, jako já nevím, jestli se tomu dá říkat, jako že to umím, ale ovládám tu disciplínu. No ne, že jedete rychle. Ano, dokážu se rychle spustit dolů a nad zemí se zaseknout. Zaseknout, těsně nad zemí. Ano. To můžete využít i v domácnosti. Můžu, někdy, když třeba, když budete dávat záclony dolů nebo něco. Ale to ta garniš musí být hodně, hodně dobře přidělaná, protože jakoby... Že můžete skočit nahoru a projet to takhle v podstatě, no. Protáhnout to, nebo to vlastně vyžehlit jízdou. To je pravda, no. Ne, ale tak vy musíte mít i fyzickou kondici, že jo? No, je to dobrý, když má na to člověk tu fyzičku, protože potom vlastně může i v rámci té disciplíny třeba něco uhrát na tom jevišti. Nemusí vypadat jenom jako, že ho to opravdu hrozně unavuje a já má vím, ale jazyk zase třeba na při tom soužití doma to může být jako, ta žena pak se může cítit jako nepatřičně silná. To já si tak někdy připadám nepatřičně, ale ne v domácnosti. Doma ne, nebo ne, partner tím netrpí, že na něj... Myslím, že ne, on mi občas leze na ramena, takže... Na v jednom ramena, představení. Jo. Prosím vás, někdo leze na nervy a on leze na ramena. Přesně. Jo, vy spolu máte vystoupení. No, no, no. Ne, kolega, no tak to je dobrý. Ne, protože ta žena potom, když je také silná, tak ono přece jenom to, jí to vstoupí trošku do toho uvažování, začne na tom, že se může chtít dopouštět násilí, že jo? To je pravda. Já se snažím si tyhle věci jako nepřipouštět. Já se pořád... No vy ne, ale on by mohl být malinko jako... Protože když je žena v takové dobré kondici a to, tak aniž by to věděla, může se dopouštět domácího násilí. A to se tady u nás, pokud jde o chlapy, zatím vůbec nesleduje. Tak nad tím jsem neuvažovala no, to ještě. To se tady vůbec o tom neví ještě. Jo. Takhle a vaříte taky? No, jakoby vařím, ale ne moc. Ráda si nechám jakože od někoho vařit, lépe řečeno. Jo, nechápu, chápu, ale prostě už jste někdy vařila. Jo, to jako. Jo, to jsem vařila. Tak, svíčkovou teda neumím, ale nějaký základní věc. Ne, to já nemyslel, ne, ale něco takového namazat něco. Namazat chleba to zvládnu. Stačí bohatě. Párky ohřeju taky, tak. No tak paráda, no. Ale ne, tak já jsem si říkal, nemůže přece zvládnout všechno, už se ukazuje, kde to asi drhne, no. Ale to nevadí, protože to, co děláte, děláte výborně a myslím, že to budete dělat čím dál líp. Já doufám. Anna Schmidt-Majerová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost i vám, moji milí hosté, a těším se s vámi. I s vámi, zase někdy naschledanou. Štáce bez peří, klobají zobáky, mršené koní a těla vojáků padlých v boji o zbytek světla. Je tma v místě, že uvěřit, že květy nakvetely voní a lvice bez znaku dávno je plní bouřejí smetla. Kdo nedrží krok, ať padne, tma je trest pro ty, co nechali za dne své oči slepnou. Kdo nedrží krok, ať padne, tma je trest pro ty, co nechali za dne své oči slepnou.
Je tma a kolem mě cveny, snad jenom v místě, kde dřív byla víra. Co si jiskří a sílu zbírá, než spolkne to žába. Žába, co na dně zuby cení, místě, kde pramení voda čerá. Nechá tě hodiny žízní zmírat a prstíčkem hrabat. Kdo prosí jí o milost, toho má v moci, jak lacenou děvku zlomenou v boci. Kdo prosí jí o milost, toho má v moci, jak lacenou děvku zlomenou v boci. Až slunce zčernala, obře se poprvé naplno do skal, se zapřbytí naděje v troskách a na věky zhasne ve tmě. Sliské jak hlava krále, jsou praktiky žabýho vojska, ze spodem ropuchy na tváře bosket, vzka jednohlasně ve tmě. Přijímám prohru, stavím se k ní čelem, buď jak buď, jsem uvězněn v celokvákách. Se smolou pochodí, jak si chtem z gumy, dělám to, co nejlépe umím, kvákám. Přijímám prohru, stavím se k ní čelem, buď jak buď, jsem uvězněn v celé kvákám. Se smolu pochodní, jak si chtem z gumy, dělám to, co nejlépe umím, kvákám.